Peťo, kam jedeme? Kolik je hodin v Nici, řekni, kolik jsme vytáhnu z postele? Je 6 hodin, už jsme hodinu na cestě. Jedeme do Brna. Do Asie. Do Asie, no. Co tam? Jdeme pro kola, tak uvidíme, jestli to klapne nebo ne. Spíš asi tam dojedem, ty vole. Co děláš? Ty vole, snažím se tady zastaralým autě, vole, zapnout. Nehraje to, vole, aspoň že to topí. Padají tomu okna, nejdou otevřít dveře, ty vole. Kámo, tam nedojede. Počasí jak v pohádce. Co, Peťo? Je to jak v pohádce, je to dobrý. Jede se dobře? Jede se dobře. Kraj sníh, vole, řečka. No. Máme prázdný kufr, Peťo. Volkswagen, das Auto. No tak koho skoráda máme prodaný? Chci jenom podívat na jedny, no. Doufám, že koupit. Že bojíš se? Docela mám bobky, no. To vyfrézovaný, no. Co mi to nelíbí. Dobrý, vole. Ty vole, jak pán. Co offroadák. Nás Brno nezastaví, ty vole. No, jsme v Brně. Zdravím vás z vlogísku. Máme nakoupeno, no. Co jsme koupili v IKEA? Dělený kola. Máš radost, Peťo? Mám radost, no. Teď už, vole, jenom žrát suchý rohlíky, protože už není na nic, ty vole, no. Ty neměl ani na tom, kvaň se tím musel půjčovat, vole, do zbofara, ty vole. Ty vole. Měli tohle. Ještě mě bude zvát tady na mekáček, ty vole, protože mám hlad. Koupíš auto, vole, asi bez peněz. Ale ty kola už nerostou na stromech, že jo? To ty ne, no. Půjdeme se pojďme najíst a pak natočíme asi něco u tebe doma. Dát. Já jsem přijel z buchtu. Kámo, to je docela zlodějka, vole. Za 96 Kč, 4 kusky. Přitom to ráno upekla za 3 pětky, víš co. Jako, nemá to špatný, ale kámo, za 96. Ale to prostě, jakmile jednou máš Japany, tak už to nedáš za srdíčka prostě. To je jedno. Co sice se tě voloupou první sezonu, vole, ale... No tak tedyčko a Japany, to už máme všichni za sebou, že? Pro mě tebe, Cashew, tak. Ty jsi byl vždycky rozumný, my jsme se tou nemocí prostě museli projít. Máme fitment? Viděli jsem vám dát tu buchtu a ráno dvě koblihy. Povozek a lak, no. To by šlo do naše noviny o víkendy. Dneska na facích a on si koupil letňáky, to je jeden den. Kikino, co si o to myslíš?